Víte, kdo je to Slenderman? Pokud to nevíte, vaše děti to dost možná vědí. Jedná se o hororovou postavu, kterou si vymysleli lidé na internetu. I když jde o fikci, ukázalo se, že Slenderman má prý skutečně vražedný potenciál. Slenderman, fiktivní postava, kterou stvořil internet. Vysoký hubený muž v černém saku, bez obličeje. Kdysi nás rodiče strašili ježibabami, dnes ji zastoupila tahle vymyšlená postava. Podle elektronických legend Slenderman sleduje, unáší a obtěžuje děti. Tři 12leté školačky se namísto koukání na televizi vydali sami do lesa. Hledali starou opuštěnou rezidenci, kde má údajně Slenderman bydlet. Protože se jim ale nepovedlo s ním potkat, rozhodli se přilákat jeho pozornost jinak. Řekli si, že obětují kamarádku a on se potom ukáže. 19krát jí bodli a nechali ležet v trávě. Obě útočnice beze slova zmizely. Kdyby zraněnou dívku nenašel náhodný kolem jdoucí, za pár minut by zemřela. Pomohl byste mi, prosím? Několikrát mě bodli. Rychle jsem vytáhl mobil, třásl jsem se a vytočil jsem tísňovou linku. Zůstal jsem na drátě s operátorem. Nabídl jsem jí vodu, měl jsem láhev na kole. Říkala, že se jí špatně dýchá. Poraněný měla hrudník, ruce, ale i nohy. V nemocnici ji museli hned operovat, aby nevykrvácela. Několik hodin po operaci našli nezvěstné dívky. Ty svou kamarádku málem zabili. Hledání Slendermana a obětování kamarádky plánovali Anissa a Morgan dlouhé měsíce dopředu. Fiktivní postava tedy málem vzala 12leté Peyton život. Jejím kamarádkám hrozí za tenhle ohavný čin až 45 let za mřížemi. Ještě předtím ale podstoupili desítky psychologických vyšetření. Z nich vyplynulo, že obě trpí schizofrenií.